Ahoj, David, EU Runner. Tak je tady červen. 6 měsíců už se pokouším dostat zpátky do formy, takže tenhle díl bych chtěl věnovat tomu, abych si ujasnil, co se povedlo a na čem ještě potřeba zamakat. No ale ještě krátký shrnutí za tenhle měsíc. Na konci května jsem se zúčastnil závodu Valašský hrb. Dával jsem na YouTube video, takže se můžete podívat. Bylo to 55 km, běžel jsem suprově, ale něco jsem si podělal s kolenem a pak jsem musel zvolnit, aby se to nějak nezhoršilo. Koleno mě pobolívá pořád, ale před týdnem jsem si dal závod Zugspitz Ultra Trail, 30 km a běžel jsem dobře, tak snad to nebude nic vážného. Každopádně jsem teďka trošku zvolnil a uvidíme, co to bude dělat do budoucna. No a teď už si pojďme shrnout, co jsem zvládnul za těch půl roku, kdy se pokouším dostat zpátky do formy. Takže co se za těch 6 měsíců povedlo? V první řadě, a to je ten největší úspěch, se mi podařilo zhubnout. Jo, když jsem začínal někdy v lednu, měl jsem skoro 93 kg a teďka mám 83-84, poslední 4 týdny skoro stabilně, pořád stejně, takže skoro 10 kg dolů. To bylo výborný. No, a jak jsem to dokázal? Asi největší vliv na to mělo, že jsem se naučil nějaký základní pravidla, jak se stravovat, možná díky té krabičkové dietě. To znamená, že jsem přidal na večeřích. Moje večeře jsou teďka už opravdu velký, abych večer už neměl hlad. A jím naposledy někdy kolem 7-8 večer. A pak úplně v pohodě, díky tomu, že mám velkou večeři, tak to vydržím až do 11 bez jídla a jenom o vodě. Omezil jsem cukry, omezil jsem alkoholu, už večer si nedávám takový to jedno pivko nebo dvě pivka na žížu. A místo toho prostě, protože pivo přece jenom mám rád, tak si s kamarádama jednou za čas zajdu do hospody, tam si těch pivek pár dám a doma už to nechlastám. Takže to je taky změna. Co ještě? Omezil jsem tuční vepřový, jo, a nastavil jsem si životosprávu tak, že každý večer chodím spát v 11, vstávám v 7. Prostě celkově jsem si upravil ten biorytmus tak, aby to fungovalo. Takže zhubnul jsem skoro 10 kg, ale co je důležitý, teď když se postavím před zrcadlo, tak mám sám ze sebe radost, jsem spokojený. Nemám potřebu to nějak měnit, nechci s tím nic dělat, prostě líbí se mi to, jak vypadám. A myslím si, že to je strašně důležitý. Tak, a teď co se nepovedlo? Tak ne, že by se to úplně nepovedlo, ale pořád ještě nejsem v takové kondici, jak bych si představoval. Jo? Zkusím to říct například. Dřív, když jsem běžel 50 km, tak jsem se druhý den probudil a mohl jsem to běžet znova. A teďka, když si dám 50, tak prostě potřebuju několik dní, abych se dal zase zpátky dokupy, abych se nějak z toho otřepal. Jo? Běhám trošku rychlejš než loni touhle dobou, jsem na tom malinko líp než dřív, ale není to ještě úplně ono. A na tohle se chci zaměřit, protože přece jenom jsem říkal, že chci běhat i dlouhý, vícedenní běhy, a to je každý den minimálně 50 i víc v těžkém terénu a prostě musím být schopen se z toho regenerovat a dostat se zpátky nebo oklepat se z toho a druhý den běžet další. No a ještě bych vám to měl trošku víc vysvětlit s těma vícedenníma běhama. Takže já když jsem před 5-6 lety začal běhat tady ty dlouhý několikadenní běhy, tak jsem si říkal, že by bylo hrozně fajn zkusit přeběhnout Alpy. Jo, a loni už jsem na to chystal, říkal jsem si, jo, v září to vyzkouším, jenže pak byly samý zranění, prostě nepovedlo se to, tak jsem si říkal, že letos se dostanu do takové formy, abych to zvládl. A už to mám nachystaný, naplánovaný, to znamená, že chci vyrazit 9. září a běžet 14 dní přes Alpy, mám to naplánovaný z nějakého rakouského Štajeru až téměř k moři do Itálie. No a proto to musím natrénovat, proto se teďka musím dostat do nějakého stavu, abych to zvládnul. Přece jenom to bude 440 km, 25 km převýšení, nic jednoduchého, všechno si ponesu na zádech. Takže se potřebuji dostat do stavu, do fyzické kondice, ve které to zvládnu. A říkal jsem si, čím později to budu zkoušet, tím to bude horší, takže jako do těch 50, pokud se mi to povede, jedině dobře. No a tím je vlastně daný můj tréninkový plán na následujících několik měsíců. Budu běhat dlouhý, pomalý běhy, klidně i víc náročný běhy po sobě. No a začnu vlastně hned za týden. Příští týden mi čeká 5denní běh přes Jeseníky, Kralický sněžník, Orlický hory přes Polsko. Nějakých 250 km, hodně převýšení. A na tom běhu bych si chtěl otestovat za prvý, jak na tom jsem já, a za druhý si chci i ozkoušet vybavení, jestli si nemusím něco dokoupit, jestli něco nepotřebuji a tak podobně.
Takže mi držte palce, protože tohle je něco, o co fakt stojím a co mě na běhání baví vlastně nejvíc. Poslední věc, v nedávné době mě oslovuje čím dál tím víc lidí a ptají se mě na dlouhověkost a věci s tím spojený. Asi jsem si za to mohl tím prstenem, ale prostě mým cílem není dožít se 100 let, i když by to nebylo úplně špatný, ale není to důležitý pro mě. Pro mě je důležitý žít naplněný život, žít v souladu s tím, jak se v ní cítím a co já sám jako cítím, že je správně, co je dobře. Jo, a jestli to bude další 20 let nebo 50, jako to asi těžko ovlivním. Ani to nechci se na to zaměřovat, nechci svůj život přizpůsobovat tomu, abych se dožil co nejdelšího věku, to mi nedává smysl. Spíš chci mít ten život naplněný a chci být spokojený sám se sebou, aby až přijde jednou ten konec, abych si řekl, jo, žil jsem to správně, žil jsem to dobře a to je všechno. Nic víc v tom nehledejte. Takže to jsem jenom chtěl upřesnit. Každopádně červnový video bylo jiný než ty ostatní. Doufám, že se vám líbilo, jestli jo, tak nezapomeňte dát lajka. No a samozřejmě odebírejte kanál, abyste nepřišli o další videa. A za měsíc zase na viděnou. Ahoj.